Hned dvěma úspěšnými dopadeními pachatelů se mohou pochlubit strážníci městské policie Prahy 1. Minulý týden během půl hodiny odhalili zloděje, který kradl v obchodě s porcelánem a křišťálem v celetné ulici. Na podezřelého upozornili vnímaví obyvatelé a návštěvníci. To pátrání pro autohlídky se odvíjelo tradičním způsobem od vlastně toho místa určitou spirálou do vzdálenějšího okolí. Popis byl docela dobrý takže byla naděje, že se dá ten člověk najít, nicméně Praha jedna skýtá mnoho možností zmizet, protože ta členitost tě, toho terénu je tam poměrně velká. Díky kamerám a pozornosti několika hlídek byl 30-letý zloděj zadržen během následujících 15 minut na Václavském náměstí. Měl u sebe všechny kradené věci a dokonce se pochlubil dlažební kostkou, kterou rozbil výlhu. To jsou takový zvláštní případy těch lidí a někteří, zvláště ti zkušení, co už prošli třeba vězením, tak ty vědí, když jsou dopadeni, tak se prostě nezapírá, je to zbytečný. V druhém případě šlo o vloupání do paláce Žofín. Tento případ už je ale zásadně jiný, protože bylo hned dvakrát použito násilí. 56-letý muž nejprve zaútočil na ostrahu a pak uvnitř paláce vyhrožoval i strážníkům. Tam je velmi zásadní, že zautočil na hlídku sněhovým hasicím přístrojem, což při zásahu do obličeje by mohlo znamenat trvaly, trvalou ztrátu zraku omrzliny vysokého stupně, to znamená poškození na celý život. Oba výtečníci byli předáni přivolaným policistům a centrum města je alespoň pro tuto chvíli zbaveno dvou kriminálníků.